Sestry a bratři, opět můžeme naslouchat i v tento dnešní sváteční den Božímu slovu. Církev nám dnes představuje úryvek Evangelia, Lukášova Evangelia ze 6. kapitoly, kdy si Ježíš vybírá a volí ze svých učedníků 12 mužů, které nazval apoštoly. Mezi nimi jsou i svatý Šimon a svatý Juda, Šimon Horlivec a Juda Tadeáš. Dnešní liturgický kalendář nám také připomíná jejich svátek, a tak proto je zvláštním způsobem jmenuje, ale nespočetný zástup těch jmen, 12 jmen, je pro nás, pro všechny, také tak trochu i výzvou, kterou Ježíš adresuje, že chce pozvat všechny, každého jednoho z nás, kteří jsme v něj uvěřili, abychom tvořili společenství s ním. Nemáme to zmíněno v Evangeliu podle Lukáše, ale evangelista Marek po vyvolení apoštolů napsal, aby byli s ním. A tak společenství. Jak je důležité i v dnešní době prožívat společenství především s Pánem, ale také i s bratřími a sestrami kolem nás. Celá církev se vydala teď na synodální cestu, kde chceme znovu společně objevovat to nejdůležitější v církvi. Kráčet spolu. Kráčet společně. I naši apoštolové, které si vyvolil Pán, to zakoušeli. Zakusili tu krásnou zkušenost být s Ježíšem, ale také být těmi, kteří ohlašují to, co se od něj naučili. A v dnešním úryvku z Evangelia podle Lukáše to hezky vnímáme. Co Ježíš přikázal apoštolům a co nabízí a zve každého jednoho z nás. Je to především naslouchání. Velký zástup lidí se shromáždil, aby naslouchal Ježíši, aby ho poslouchal. A to je něco, co nikdy nesmí přestat. Naslouchat Ježíšovi, jeho hlasu, kde ho můžeme slyšet především v jeho slově, v písmu svatém. Ale, sestry a bratři, neslyšeli jste už někdy Ježíšův hlas i skrze člověka, který žije s vámi, který vás o něco žádá, prosí a možná i děkuje za všechno, co mu nabízíte. Dnešní úryvek nás také vybízí k tomu, abychom se nebáli i modlit, protože Ježíš dříve, než si vyvolil svých 12 apoštolů, tak strávil celou noc v modlitbě. To je také prostředek, kde můžeme naslouchat Bohu. Jak se modlím? Dovedu se modlit, zastavit se, naslouchat Ježíšovi, jeho hlasu a pak mě určitě Pán vybídne a pozbudí k tomu, abych to, co slyším ve svém srdci, mohl ohlašovat dál všem kolem sebe. A tak, sestry a bratři, pojďme tvořit společenství s Ježíšem. Pojďme tvořit církev, která je postavena na základech, kterými jsou apoštolové. Ti, kteří byli tak jako my, lidé, kteří potkali Ježíše a bez něj už pak nedovedli žít. A tak přeji sobě i vám, ať i dnešní den je pro nás příležitostí opět objevit Ježíše, naslouchat mu a nebát se tvořit společenství s ním, ale i s bratřími a sestrami, tvořit církev. A tvořit církev, to znamená také společně
kráčet tam, kam nás vede Ježíš. Zastavme se a pojďme se nechat vést Duchem Svatým.